Dobré odpoledne, vítám vás zpět po obědě zde v těchto prostorech a pokusím se vám něco říct na tedy tady to romanticky znějící téma o setkání služeb DHCP a LDAP. Pracuji jako správce počítačové sítě tady na FIT ČVUT a kromě tedy těch slajdů se pak pokusím předvést i nějakou živou ukázku o tom, že takové skutečně setkání služeb DHCP a LDAP je i v praxi možné. Proč vůbec tady s tímhle tématem přicházím? V momentě, kdy jsme se jako fakulta už, řekněme, rozrostli a chtěli jsme, aby naše počítačové služby byly nějakým způsobem vysoce dostupné, tak pokud jde o takové ty základní věci, jako je name server, Name serverové služby, no tak tam ta vysoká dostupnost, dalo by se říct, funguje sama od sebe, protože mám primární name server, sekundární name server, případně víc sekundárních name serverů. No, že je mám ve skutečnosti ve stejné serverovně všechny, to je možná taková drobná vada na kráse, že jo, vůči tomu konceptu name serverů, ale budiš. Druhá, taková pro nás poměrně vážná. Neviditelná služba je LDAP, ať už ve smyslu autentikační nebo adresářová služba. Provozujeme nikoli v OpenLDAP, ale OpenDJ se to jmenuje, trochu jiná implementace. A tady zase tu vysokou dostupnost mohu vytvořit tím, že vezmu více serverů a spustím mezi nimi replikaci oba dva servery jsou vlastně v režimu dva nebo více serverů jsou v režimu multi master replikace. Pokud jde o DHCP, tam už ta služba sama o sobě nám sice také něco nabízí, ten LDAP protokol počítá s tím, že může existovat více DHCP serverů a je teď na nás administrátorech, jak si s tím poradíme. Takže tady zmiňuji, dejme tomu, možnost dvou v podstatě úplně nezávislých serverů, každý se svým konfiguračním souborem a na administrátorovi záleží, jestli se rozhodne, že ten konfigurační soubor bude v podstatě totožný na obou dvou serverech, nebo jestli, dejme tomu, každý z těch serverů bude obsluhovat nějakou část nezávislou disjunktní část třeba dynamicky přidělovaných adres, nebo jestli ty servery budou spolupracovat. Jiná možnost pak třeba je taková, taky klasicky udávaná, použít souborový systém NFS a na NFS mít uložen ten konfigurační soubor, čímž pádem je sdílen oběma servery, no, ale to NFS nám tam vznáší zase další nějaký takový prvek, řekněme, té, no, nespolehlivosti nebo méně vysoké dostupnosti, takže z pohledu těch mých cílů dosáhnout nějakými základními nástroji vysokou dostupnost, to není úplně to pravé ořechové řešení. Co se nabízí? Klasický DHCP server od konzorcia ISC umí tu variantu, že spustím dva servery, a řeknu jim navzájem o sobě, že existují a oni mezi sebou se dokáží domlouvat takzvaným DHCP failover protokolem, který je no, neúplně standardizován, existuje v režimu draftu nějaký návrh, který je k dispozici. Není to, řekněme, komunikace nebo spolupráce master-master. Vždycky musím říct, jeden je master, druhý je slave. Třetí už tam být nemůže. Takže tímhle tím způsobem by nějaká spolupráce byla možná a mě teď zajímá to zase, jak s těmi konfiguračními údají, s konfiguračními soubory, budu mít dva, budu je ručně udržovat, kopírovat z jednoho serveru na druhý, nebo jak to udělám. No zase od nějaké verze toho DHCP serveru je tady ta varianta, že DHCP server si konfigurační údaje, kromě toho standardního souboru, může číst také z ze LDAPu. No a to já tady využiju. A pokud ty oba dva servery dokážu odkázat do LDAPu na schodné konfigurační údaje, tak pak jsem v podstatě splnil úkol, pak ty oba dva servery e, pracují s, se stejnými konfiguračními údaji, mohu je mít dva, každý můžu mít odkázán případně i na jiný LDAP server a pokud jsou ty LDAP servery ještě k tomu replikované, tak je to vlastně trošku to, co už by skutečně mohlo být řešením. Takže tady v té obrázkové podobě dva servery, které se jmenují konkrétně LDAP a nebudu říkat padla, ono to není padla spadla, ono je to padl A, já mám pak ještě server padl B, možná někteří tušíte, od čeho je zkrátka padl. A na těchto dvou serverech, na každém z nich běží jak instance DHCP serveru, tak LDAP serveru. Ten vždycky v rámci toho serveru, ten lokální DHCP server, se dokaz, dotazuje toho svého LDAP serveru na nějaká ta data a prostřednictvím LDAP replikace tedy dosáhnu toho, že ta data jsou na obou dvou LDAP serverech schodná. No a současně mezi těmi dvěma DHCP servery je navázán ten DHCP failover protokol. On je to v tom režimu master slave, takže ta šipečka by tam možná měla být jenom na jedné straně, ale tak odpustíte mi to. No a potom, ať už přímo nebo přes router, jsou vlastně připojeni nebo k této dvojici přistupují DHCP klienti kde na straně routeru nějakým tím, ať už se tomu zase v různých konfiguracích nebo u různých výrobců říká různě, nějakým tím UDP, helperem nebo DHCP forwardingem, v podstatě předkonfiguruji, že ten router předává ty dotazy na oba dva servery. Takže to je takový základní koncept, s kterým pracuju. Dál se zkusíme podívat, jak by asi vypadaly konfigurační soubory. <kly> Začínám s klasickým dhcpd.conf, do kterého já začnu teď psát, ať už na začátek nebo někam, to je v celku jedno, příkazy nebo deklarční direktivy, kterým říkám co si o tom, že je nějaký LDAP server na nějakém LDAP portu, že se s ním komunikuje zabezpečeným způsobem a podobné záležitosti. Odkazují se na to LDAP username a LDAP password, čili nebudu pracovat jako anonymní uživatel, autentikuji se nějakým konkrétním heslem od nějakého tady objektu UID, rovná se DHCP. A je zde zmíněna ještě nějaká LDAP báze, místo, kde pak budu hledat nějaký výchozí objekt, od kterého se odrazím a kde najdu podrobnější potom ty konfigurační údaje. LDAP server, pardon, DHCP server vlastně funguje tak, že v momentě, kdy si přečte tyhle ty konfigurační údaje, tak dál pokračuje ve čtení toho výchozího DHCPD konfiguračního souboru, takže tam se dál mohou vyskytovat, tak jak běžně známe, všelijaké ty příkazy subnet, host a podobné. On si tyhle ty údaje vlastně čte a nasouká do operační paměti, a potom pokračuje tím, že otevře spojení na ten LDAP server a další konfigurační údaje přečte z LDAPu a přidá si je k těm, které získal z konfiguračního souboru. Takže já třeba dělám to, že v tom klasickém konfiguračním souboru mám nějaké složitější definice, jestli jste to někdy někde viděli nebo používali takové ty typu, jestliže přichází dotaz od klienta, jehož výrobcem je san, tak dodej tyhle parametry, když je to od jiného klienta, dodej něco jiného. To jsou takové ošklivé několika řádkové sekvence, které se do toho LDAPového provedení potom přepisují obtížně. A ve LDAPu mám uloženy už ty běžné definice typu subnet a host. Důležitý je, řekl bych, i tady ten poslední řádek, ta LDAP metod dynamická. Když je dynamická, tak může být asi i statická, nebo jak přesně by byla hodnota toho parametru. A tím by se vlastně řeklo, ty konfigurační údaje z LDAPu se přečtou jednorázově pouze v okamžiku startu toho DHCP serveru a pak už se do LDAPu vůbec nesáhne. Čili stejné vlastně řešení, jako když pracuju s konfiguračním normálním souborem. No, když si ale přečtu manuál, tak zjistím, že metoda může být také dynamická. Dynamická, ono to zní hrdě, ale zas tak stoprocentně dynamické to není, Dynamické tady znamená, že DHCP server si přečte údaje o těch obsluhovaných sítích, definici půlů pro dynamicky přidělované adresy a podobné věci. A to, co dynamicky zjišťuje z LDAPu při příchodu každého jednotlivého DHCP requestu, potom z LDAPu dynamicky zjišťuje údaje vztahující se k tomu hostu nebo k té ethernetové adrese. To má pro mě tu výhodu, že já mohu při běžícím DHCP serveru vlastně editovat údaje o jednotlivých počítačích, přidávat záznamy o počítačích, mazat, přemenovávat, já nevím co ještě, do LDAPu. Nemusím restartovat DHCP server, nebo oba dva vlastně DHCP servery, no, oni s tím začínají rovnou pracovat, brát to na vědomí, ty údaje, které se v DHCP objeví. Zkusíme pak taky nějaké té ukázce se podívat, jak to asi funguje. Takže tohle pro mě pro správce sítě je zase docela šikovná věc, protože si umím představit, že pak bude třeba existovat nějaké webové klikátko, kde každý uživatel té sítě se autentikuje a bude si tam moci sám sobě zaregistrovat svůj notebook a nebude s takovými to požadavky muset chodit denodenně za svým správcem sítě. No a ta webová aplikace nebude muset nějakým podivným způsobem získávat že oprávnění k tomu, aby směla restartovat DHCP server. Takže to je takový pro mě jako pro správce docela příjemný vedlejší efekt tohoto řešení. Tak, tohle je první taková podstatná část toho konfiguračního souboru DHCPD.conf, kdy se odkazuji někam do toho LDAPího prostředí, v druhé části toho DHCPD-conf říkám, co si o tom, že půjde o prostředí dvou spolupracujících DHCP serverů v režimu Master Slave. Failover peer, ten peer je tady nějak symbolicky pojmenován shodou okolností slůvkem failover, nic mně lepšího zrovna tenkrát nenapadlo, když jsem to psal, tak na první pohled by to pak mohlo být trošku zavádějící, tak na to radši upozorňuju. No a říkám, zda tento konfigurační soubor se týká toho primárního master DHCP serveru nebo toho slejivu. To tady musím rozlišovat. Dál jsou tady uvedeny adresy. Ta první adres je vlastně adresa, na které já naslouchám nebo přes kterou já jako ten DHCP server komunikuji. A pak je tam adresa toho mého partnera, s kterým komunikuji. Následují nějaké číselné údaje, které z hlavy si ani nejsem stoprocentně jist, které co znamenají, to si umíme, když tak všichni přečíst v manuálu. Možná jakž tak zajímavé je tamto MCLT, to trošku souvisí potom s určitými, řekněme, stavy ve smyslu Žijí oba dva DHCP servery, jakým způsobem kdo z nich umřel korektně, nekorektně, jestli došlo k velké tragédii nebo menší tragédii, tak tím se tady definují určité časové konstanty, kdy pak třeba v tom nejhorším průšvihu po vypršení doby všech pronájmů a ještě tady nějakých 1800 sekund se teprve stane nějaká změna stavu. Zajímavý ještě parametr je ten poslední split v momentě, kdy ten DHCP server pracuje s těmi půly s dynamicky přidělovanými adresami, tak ty dva spolupracující servery se ten půl rozdělí, dejme tomu, na dvě poloviny a každý z nich obhospodařuje jednu tu polovinu. Takhle by to vypadalo v ideálním stavu. No ale protože se může stát, že jeden z nich by ten svůj půl vyčerpal a už by neměl z čeho přidělovat, tak je tady takové řešení, že každý z těch serverů ví, jaký požadavek by měl vlastně zpracovávat on, který je jakoby určen pro něj. Rozhodují se o tom sami na základě nějaké hešovací funkce, která zřejmě řekne 0,1, je to moje nebo je to toho mého partnera. A tudíž se ví, kdo jakoby ze svého půlu má zasílat ty nabídky. No a v pravidelných časových intervalech dojde k takovému rebalancování počtu volných adres v tom půlu, takže když jeden ze serverů téměř vyčerpá ten svůj prostor, jsou na to stanovitelné určité zase číselné parametry, tak dostane od toho partnera, který má větší počet těch volných adres, tak dostane z jeho zásoby nějaké další adresy počet těch volných adres v půlu se rebalancuje mezi oba dva ty servery v nějakých pravidelných intervalech. Tady ve škole nám to třeba občas trošku může dělat problém v nějakých takových hromadných akcích typu, kdy instalujeme naraz celou učebnu a všechny klienti si naraz právě teď řeknou o adresu, když jsou to nové počítače, ještě je nemáme předkonfigurované a používáme na ně nějaký volný půl, no tak nám pro jistotu nezbyde, než ten půl radši udělat dvakrát tak velký, aby právě teď v ten okamžik tam bylo skutečně dost adres na každém z těch DHCP serverů. To je trošku taková jedna nepříjemná záležitost, ale Eh, a hodnota 128, to je e, takové no, trošku legrační řešení, kdy e, to balancování počtu adres mezi dvěma e, servery řeším e, tak, že mám e, 8 bitový byte a hodnota 128 má říkat, že jsem někde uprostřed. A když tam nedám 128, ale nějaké jiné číslo, asi 64, tak to zřejmě znamená, že se mají ty volné adresy rozdělit v poměru, dejme tomu, teď nevím, jestli si vymýšlím hodně nebo málo, jedna ku třem mezi ty dva DHCP servery. Takže tohle je obsah toho hlavního konfiguračního souboru dhcpd z pohledu jednak nebo z pohledu spolupráce těch dvou DHCP serverů a jednak z pohledu vazby na LDAP službu. Co musím dělat na straně LDAP serveru? Musím, jak se říká, rozšířit schéma LDAPu, tedy zavést definici nějakých dalších atributů, tříd a podobných záležitostí, tak to zase administrátoři LDAPých serverů už by měli tušit trošku, o co jde. Dál se dočtu, že by bylo vhodné nad některými atributy vybudovat indexy, zaindexovat je, protože se podle těch atributů potom vyhledává a možná je také dobré nastavit nějaké ACL záznamy, čili kdo jaké údaje tam vlastně smí číst. Prvotní naplnění, nebo prv, převod, řekněme, stávajícího konfiguračního souboru do LDAP podoby je úloha na první pohled obtížná a ošklivá na ruční práci, proto existuje konverzní skript dhcpd conf to LDAP, který je součástí distribuce toho DHCP serveru, ale není úplně bez chybiček. Já třeba, když jsem tímhle procesem procházel asi před rokem, tak jsem tam na nějaké chybičky narazil. A třeba v souvislosti s využíváním klásů a subklásů, kde o příslušnosti do příslušného klásu se rozhoduje podle ethernetové adresy, tak jsme tam v té klasické konstelaci věcí zvyklí psát jedna dvojtečka a ethernetovou adresu, kde ta jednička má říkat, že jde o ethernetovou adresu v tom LDAPím provedení, ovšem dotazy do LDAPu jsou na 0,1 dvojtečka a ethernetová adresa. Jo, takže to člověk zjistí třeba až později, když to celé nakonfiguruje, zjistí, že mu to funguje nějak divně, respektive, že to nefunguje, že žádné dotazy nejsou správně vyhodnocovány. Stejně tak já mám třeba ve zvyku používat ty subklásy, tak zase... Nevím, jak jsem na to přišel, ale v tom klasickém konfiguračním souboru jsem v definici subklásu, v definici příslušnosti nějakého hostu do nějakého subklásu neuváděl složené závorky jako hodnoty nějakých parametrů, protože jsem to nepotřeboval a takto, to ten DHCP server v pohodě přijímal, ale konverznímu skriptu se to nelíbilo, ten tam ty prázdné složené závorky očekával. Takže to byly takové drobné nepříjemnosti. Když se skrz to člověk prokouše, tak dojdu k tomu, že musím tedy začít pracovat s těmi LDAP objekty. Já jsem mluvil o nějakém tom startovacím objektu. Ten je v kontextu který byl uveden v konfiguračním souboru. Kontext O rovná se fitchwood.cz. V, něm je kontek, v něm je objekt, který se jmenuje, dejme tomu, DHCP. To tam bylo rovněž uvedeno. A ten objekt, který má hodnotu toho, parametru, toho atributu DHCP service, distinguished name, a jmenuje se ldapfitchwood.cz, stejně jako ten server. Takže mně vzniknou, v případě dvou LDAP serverů, mně vzniknou dva objekty pojmenované podle těch serverů, LDAP a Padla, a tím DHCP Service Distinguished Name se odkazují na potom už společný začátek konfiguračních údajů. Jak vypadají? Toto je ukázka definice nějakého standardního počítače, kde na základě Ethernet adresy mu přiděluju jméno a IP adresu. Vyhledává se podle uh, atributu DHCPHV adres a je tam napsáno hezky textově rozepsáno Ethernet a Ethernetová adresa. A uh, nacházím potom uh, další atribut DHCP statements, kde mu přiděluju uh, fixní IP adresu. Takže se mi tady prolínají potom takové ty DHCP, řekněme sekvence příkazů nebo deklarací, fixed address, internetová adresa a podobné věci. A je to promíchané s tím LDAPím zápisem, tím zase, co mi dovoluje LDAP, nebo jaké jsou konvence v LDAPu. Takže je to takový trošku mix. Tady je definice nějaké třídy, která se jmenuje VIP a definice počítače, který patří do třídy VIP DHCP Class Data VIP a jeho ethernetová adresa s tím prefixem 01, že jde o ethernet. No, takže takovéhle věci, kdyby člověk měl začít psát z jedné vody na čisto, tak je to um, nemoc příjemné, na to je na poprvé dobré použít ten konverzní skript vynechávám, nechám si to na ukázku, snad to stihnu, jak vypadá definice vůbec subnetu a podobných záležitostí. Problémy, které tady jsou, můžete řešit třeba na svém operačním systému, že startujete službu DHCP, startujete službu LDAP, každá něco předpokládá, má nějaké závislosti, mohou tam vzniknout problémy s těmi závislostmi. pořadí objektů musím si být jistý, že DHCP server si nejdříve přečte informaci o existenci nějaké třídy a pak teprve definice počítačů, které do té třídy patří. Musím si zvyknout na to, že se mi tady prolínají konvence tedy LDAPové a DHCP. Měl bych si zvyknout na to, že tady není úplně dobře, když LDAP dotaz, LDAP search, dotaz na nějakou jednu MAC adresu mi vrátí dvě odpovědi. To ten systém nemá rád a ignoruje takovou věc potom. To je taková klasická chyba, s kterou jsem si párkrát naběhl. A v souvislosti s, těm, s tou spoluprací dvou DHCP serverů nemusí být úplně dobré, když jeden z DHCP serverů restartujete, tak aby ten druhý pochopil, že došlo k tomu restartu, někdy jsem s tím mýval problémy a vyplatilo se mi raději nejdříve ho stopnout, vteřinku počkat a pak ho znovu nastartovat. tady mám, ještě to zkusím roztáhnout, tady mám konzoly od LDAP serveru a jsou zde vidět nějaké tedy po levé straně objekty, najdu tady někde, doufám, takový ten startovací objekt, jsem teď slepý a nevidím, který se jmenuje stejně jako ten server LDAPFIT.cz. A to je vlastně to, co jsem promítal. Tady jsou k tomu ještě aci záznamy ACLK a vlastně tedy odkaz na to, že konfigurační údaje začínají od nějakého kontextu, který se jmenuje DHCPFIT.cz. Ten kontext mám tady a když se budu dívat na to, co je tady napsáno a pominu zas nějaké ty ACL záznamy, tak tam uvidím všelijaké DHCP options a DHCP statements, což jsou vlastně obsané konfigurační údaje, které většinou píšu na začátku konfiguračního souboru DHCP, takové ty standardní doby pro nájmu a e, adresy name serverů a podobné záležitosti. Tak, Tohle je například definice nějakého subnetu v DHCP provedení, kdy v názvu toho objektu vlastně je uvedeno, o jaký subnet se jedná 10.10.48.0. A dál jsou tady zase věci, které známe z konfigurace DHCP, jako broadcastové adresy, default gateway, podobné věci pro případ BOOTu po síti, nějaké odkazy na TFTP server, takovéhle záležitosti. No a když si to dál rozkliknu, tak třeba je tady definice dynamicky přidělovaných adres pro nějaký, pro nějakou třídu počítačů, které jsou označovány jako VIP. Takže je tady definován půl DHCP range, od do nějaké adresy a mohou tyto adresy získávat pouze počítače, které jsou členy té třídy nebo toho, toho VIP. No a běžné počítače, tak jak jsem měl vlastně na slajdu, pak to tady běží tímhletím stylem jeden za druhým. A ještě snad stihnu. Tady mám konzoli připojenou přímo k jednomu z těch DHCP a LDAP serverů. Pustím si tady naživo eh, LDAP eh, access log. A když se mi zadaří, tady někde zrovna něco se mi myhlo před očima, tak zde byl dotaz někde na jeden Tadyhle to snad začíná, nevím, jestli vidíte ten kurzor dobře, ale je vidět, že se tady objevilo několik dotazů které tady mají vždycky base, cn rovná se dhcp, a když to budete číst přes ty tři řádky, tak vidíte, že se to ptá pořád na jedno a to samé, akorát dhcp class data se tady objevuje různě děkán a VIP a takové věci. To jsou ty jednotlivé třídy, které já mám nadefinováno, no tak on se vyptává, jestli náhodou ten počítač podle té MAC adresy nepatří do některé z těch tříd. Možná, že nepatří, a na závěr on se pak ještě ptá, zdat už nikoliv na třídy, a teď to v tom rychle, v rychlosti nevidím. Už se potom ptá na standardní object class typu DHCP host a DHCP hardware address e, nějakých E8, čili už bez toho prefixu E1, čili už se vyptává vlastně na standardní záznam typu host, kde natvrdo přiděluju konkrétní fixní adresu. Takže tohle je v rychlosti taková e, ukázečka, jak zhruba spolu mohou souviset služby LDAP a DHCP. E, občas je znát z různých internetových debat, že ve světě se to používá. Já tuhle tu kombinaci tady provozuju asi rok a e, Samozřejmě dá trošku třeba práci si na to zvyknout, ale jsem s tím spokojen. Ať už ve smyslu té high availability pro případ výpadku nějakého počítače, tak i pro případ omylu administrátora, který někde v nějaké definici zapomene středník dvojtečku nebo něco podobného, restartne DHCP server, dozví se chyba, chyba. No, Žádná až tak velká tragédie nenastala, protože běží druhý DHCP server, který pracuje se stejnými konfiguračními údaji. Takže nejsem úplně třeba v časovém stresu, abych tu chybu byl nucen okamžitě opravit. Takže tohle to jsou takové, řekněme, moje poznatky nebo přístup k tomu, jak lze také vybudovat vysoce, no, řekněme, lépe dostupnou službu typu DHCP. Já vám děkuji za pozornost. I jsou-li dotazy, můžeme probrat, ať už asi teď, nebo jak se říká v kuloárech. Dobře. Já se schromáždím...